soutěžící slečnu. Vítejte prosím Terezu Rafajovou. Tereska se prý fotí v zákulisí, takže vydržte, prostě ti fotografové nám imbrber komplikují život. Už je to tady. Však na sebe odluku znají se, že na klíči krabice. To je pěkná směsice. Může být i rohože, a to všechno protože vlastníme na krátko, udržené sluchátko. Tak jedno zvířátko. Kde mám tu svačinu? Já mám velký hlad. Kde je ta svačina? Co to je? Žákovská? Je, moje svačina. Konečně se můžu v klidu najíst. Od rána jsem se ani nezastavil. Ráno jsem musel brzy stávat a jít pěšky do školy. Ve škole po mně uča pořád něco chtěla a o matice jsem chytl další 5. Podívejte se. A víte, co jsme počítali? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 a 5. Kolik je 5 a 5? Kolik je 5 a 5? Poraďte mi prosím vás, kolik? 10, 5 a 5 je 10. Vždyť to přece vím, že mám 10 prstů. 10, 9, 8, 7, 6 a 5. Kolik je 6 a 5? Nevíte, kolik je 6 a 5? Prosím vás, poraďte mi. 11. Víš to jistě, člověče? No tak jo. 11. Tak já mám 11 prstů? Nebo jich mám 10? 10 nebo 11? Vždyť je to jedno.